přátelé. Jsem se právě vážil z Vietnamu a mám pro vás výborný recept. No ne, kecám trošku. Z Vietnamu jsem se nevrátil, ale právě protože jsem se nevrátil a těším se tam do něj, tak jsem si potřeboval připomenout nějaké jídlo, které mi tam hrozně chutnalo. A jedno z těch jídel, které mi tam chutnalo a u nás se vůbec nevaří v bistrech, je vietnamský guláš, který se jmenuje Boko. Je to taková česká verze guláše, ale spíš nezahuštěnýho. Ale rozdíl v něm je veliký, že tenhle ten guláš totiž daleko víc voní a daleko líp chutná. Na Boko budeme potřebovat docela dost surovin, celou tuhletu hromadu, kterou mám za sebou, a tuhletu malou hromádku před sebou. S tou začneme. Jsou to suroviny na marinádu tohletoho masa, koření pěti vůní, česnek, dva stroužky, kousek zázvoru a buď třtinový cukr hnědý, anebo pokud máte doma kokosový karamel, který pokud nemáte, se dá i vyrobit a já vám ukážu, jak se dělá. Je to velice jednoduchý. Každopádně ho prodávají Vietnamci, v Sapě ho mají, tak můžete používat tohleto. Dobrý na tom je to, že vám to dá barvu k tomu jídlu a že vám to vlastně i ochutí trochu kokosem. Velice důležitá je ta barva, která je taková černá, ten guláš potom je takový hodně tmavý, jak má být. Tak česnek si nakrájíme najemno. Je to do marinády, takže česnek stačí nakrájet najemňoučko. Asi tak 2 cm zázvoru si tam k tomu dáme. Tak na Boko jsem koupil hovězí hrudí. Můžeme použít klidně klišku, klasickou klasický gulášový maso. Důležitý je prostě, aby v tom masu byl tuk nějaký. Protože jak to všichni víme, tak tuk je co nositelem chuti, že ano. Maso malinko odblaníme a nakrájíme na hrubý kostky. Sundáme z toho ty hlavní blány, já to tam to nemám moc rád, opravdě. Mám radši, když ty guláše jsou libovější. A maso si teď nakrájíme na takový hrubší kostky. Přibližně, já nevím, 3 cm na 3 cm. Když si to všechny suroviny smícháme do jedné míse. Krájený česnek se zázvorem. Výborná věc tohleto. Na nadávání všech rozsekaných, nastrouhaných, na krájených věcí do míse. Tak další věc, kterou budeme přidávat do té marinády, je klasická směs čínského koření pěti vůní. Dáme dvě lžičky. A jak jsme říkali na začátku, tak buď můžeme přidat do marinády třtinový cukr, hnědý cukr, ale lepší je rozhodně používat kokosový karamel. Dodá tomu daleko víc barvy a samozřejmě i chuti. Potom spáleným karamelu, kokosovým. To prostě jedna fakt z ingrediencí, který doporučuji koupit nebo si je to vyrobit. Toho dáme dvě lžíce. A poslední věc do marinády, která tam přijde, tak je klasická rybí omáčka, kde tam přidáme 3 lžíce, plus minus. Teď to všechno promícháme. Do tohoto se vám každopádně rukama tíhat nebude, protože jako to je úplně, to je prostě, když jste se hrabali v asfaltu. Jo. V té marinádě, na tom koření pěti vůní a karamelu, je super to, že ten guláš nejenom jako, že vypadá jak náš guláš klasický, ale on daleko víc voní po Asii, ale ten fenikl badian mu přidá prostě pecka chuti. Takže máme smícháno, zafolujeme a dáme na půl hodiny odložit do lednice. Povedlo se mi to. A dáme na půl hodiny do lednice. Tak maso se nám udělalo, v lednici se namarinovalo a my ho můžeme přidat do hrnce s rozpáleným olejem. Můžete použít buď papinu v hrnec, pokud ho máte, protože si ušetříte z fůru času, nebo si vezmete hrnec, jako mám já, a dáte ho do trouby a tam to budete dusit na pomalu, třeba 3 hodiny. To naše krásné maso si nejprve osmahneme v rozpáleném oleji, tak aby se nám zatáhlo. Takže kostku po kostce tam hodíme a narychlo ho takhle zarestujeme. Z každé strany ho hezky necháme zatáhnout. Otočíme ho a takhle to uděláme po všech stranách. Maso znovu vyndáme zpátky do misky a necháme ho odpočinout. Ale to je černý celý, tak je to černý toho karamelu, tak je to špatně poznat, kterou stranu jsem otočil, tak se půjčím. No. Takže s baterkou, prosím vás, vaříme s baterkou, jo? Tak už se rozvidíme digesto.
Super voní krásně z toho to koření. Ten cukr, ten karamel, ta omáčka, boží to. A než se nám to uvaří, tak si tady s kameramanem nalejeme skleničku vína. Do toho se to nedává, prosím vás, jo. To je pouze pro kameramana a pro mě. Natáčení je dlouhý. Byste viděli, jakou chuť jsem vždycky měl při natáčení Masterchefa. Dát si třeba šampáně nebo víno, co tam bylo ve skladu, ale jsme trošku nemohli. Padlo by to špatně na kameru, takhle v soukromí už si to se můžu dovolit, ne? Tak čau. Maso, ty vlastně nám tady dělá. Vem co, ty ne? Maso, ty ve. No, je to pitlivé. Ne, dělám si legraci. Je to úplně super, to maso, to. Dáme ho zpátky. Tak, výborně. Orestujeme zázvor a česnek. Jeden stonek z kořice a tři hvězdičky badiánu. Badián neboli anglicky star anise, což je krásný název. A trošku chili můžeme přidat. Záleží potom už na vás, podle chuti. No a protože jsem samozřejmě zapomněl jednu ingredienci, nejdůležitější citronovou trávu, tak si to odstavíme splotně pryč a tu citronovou trávu takhle navrtíme. Tu vrchní slupku, která je tvrdá, s ní sundáme. Zakrojíme konce, s obou stran samozřejmě, a nařežeme si tak na 3 cm kusy. Tak a s trávou šup do konce. Malinko zarestujeme citronovou trávu, pak tam přidáme zpátky to maso. S tou marinádou můžeme vyškrábat. Cibuli na osminky nakrájenou. Rajčatovou pastu přidáme, 2-3 lžíce. Zarestujeme. Malinko papriky. A zaléme maso kokosovou vodou. Ale pozor, ne kokosovým mlíkem, ale kokosovou vodou. Kokosové vody, tohoto balení kokosové vody se prodává po půl litru a my tam dáme asi půlku, 300 ml na tohleto množství masa. A protože samozřejmě kokosová voda je drahá, tak můžeme doplnit do výšky toho masa normální vodou. No a teď je čas do trouby s masem. Budeme průběžně kontrolovat. Já to dám na 150 stupňů, tak na hodinu a půl až 2 hodiny. Uvidíme, jak to potom bude vypadat. Když máte papiňák, stačí půlka času. Po hodně vaření v tom našem pomalém hrnci si tam přidáme mrkev, nakrájenou na hrubo, takový, asi na takovéhle kousky. Ochutnáme, jestli je to naše šťáva doslaná. Není. Tak přidáme trošku sojovky. 2 lžíce sojovky. Myslím, že tak ještě hodinku to asi necháme v té troubě dojít. A pak uvidíme. Vypadá to, že už to máme hotový. Maso se nám krásně, rozpadá na kousky. Takže tohle to vezmeme asi celý bude nejlepší. A celou tohle tu směs toho hrnce předsedíme přes hrubý sejto. Takže naše boko je po 3 hodinách plus minus hotové. A my můžeme ji servírovat. Začneme masem. Už tak tu případně tu trávu si to ještě vyndejte. To by vám asi nechutnalo. Tak a zalejeme tím krásným výpekem. Navrch to ozdobíme třeba koriandrem. A můžeme použít rajskou bazalku, která se k tomu náramně hodí. Jako přílohu k tomu můžeme použít rýžové nudle nebo soba nudle, ale já k tomu mám úplně radši, když si k tomu zakousnu takovou tu klasickou, čerstvou, voňavou, francouzskou
bagetu. Se na to hrozně těším, protože já jsem to jídlo najedl snad 5 let, jo. Naposledy ve Vietnamu. A teď jsem si to poprvé udělal. Takže se na to fakt zvědavě, jak to dopadlo. Ale už cítím, že to vypadá úplně suprově. Ta bageta je na otírání pusy. A zároveň na namáčení té skvělé omáčky. To je fakt boží tohle, mě baví. Je to teda strašně výrazný, je tam hodně toho badejánu v tom. A je tam v tom hodně sedět z kořice. A ten vůbec to koření těch 5 vůní.